Ahoj přátelé dokonalých ocelových kol. Dnes se vám musím s něčím pochlubit. Tomuto rámu Gazela Champion Mondial říkám důvěrně napravená zlomenina. Dostal jsem ho od svého kamaráda. V tomto místě byl zásek asi centimetr hluboký. Plus horní rámová trubka byla jemně prohnutá. Bohužel proces rovnání rámu nemám zaznamenaný, protože jsem sám nevěděl, jak to dopadne. Ale výsledek je téměř dokonalý. Sám nevím, z které strany ta díra byla, jestli odsud nebo odsud. No prostě jsem ho párkrát poskákal, opřel jsem si ho tady a tady o dřevo a tady jsem si na něho několikrát skočil. Díru jsem vyrovnal pomocí staršího ryčí přetavce, kdy jsem dvěma šrouby ho stiskl, aby se ta proláklina vytvarovala zpět. No a zbytek jsem vyplnil tmelem na auta. Nová barva, nové samolepky. A myslím, že se to povedlo. Jdeme si postavit kolo na první sadě Dura Ace. Vždycky se mi líbilo.